A jo, tak vás všechny vítám u pokračování Iron Man. A my máme vlastně ještě Frozen Sheep, Homem Front a Saver Pepper. Takže Saver Pepper asi už bude poslední úkol, takže my začneme teda dalším úkolem. Já si vezmu toho stejného, co byl vlastně v předchozím videu. Dáme samozřejmě start a začínáme. Tak já to vypnu, tu ukázku, to mě nezajímá. Konečně vlastně začínáme. A nebože, kdy to zase jsme. Není to severoledový oceán, určitě jo. Jo, obrovská loď jak svině. Vidím tady stíhačky, tanky, ty ježiši, tady bude plno střel, to bude docela těžký, já tomu věřím. Tak jdeme do toho. No jasný. Zase nějaký střelí, tyjo, to tady je. Zamrzla letadlo, stíhačka. Tak na mapě vidím docela dost lidí, tyjo, nebo spíš střel a všeho možný. Tak to je paráda, já jsem čekal, že to bude silnější, ty střely. Jo, nějak ty mířený rakety, ale docela jako nic moc. Ježiš, mají mířený rakety. Co je tady tohle? To nemáme zničit? Tohle taky ne? Tak asi ne. Tak vypadá, že budeme muset zničit úplně něco jiného. Tak já to tady celý zničím, ať vlastně ať mi nic nedělají, mi neubližujou. A je, tady je další hrdina, který ho budeme muset asi zabít. Damage je síla asi. Permanentku já nemám. Tak, muset. Něco máme dělat, nevím co, něco mačkat. Něco nás to tady ruší. Ajajajaj. My to máme všechno obráceně. Tak tohle je docela dost těžký, protože my to máme teď úplně, ale obráceně. Tak konečně se nám to vrátilo zpátky. Takže ten chlap vlastně, ten boss, který ho budeme muset asi potom zabít, tak oni nám ublížili, tak co máme dělat. Budeme muset jít asi rychle pryč. Tak ten chlapík, ten boss, nás vlastně dostane, on má vlastně nějaké myšlenky, on se nám dostane do hlavy a on nás potom nějak asi tím ovládá, takže ho budeme muset nějak zabít nebo něco prostě udělat. Co tady po mně? Tady někdo po mně doma střelil. Tak, my jsme zabili, no spíš zabili, my jsme všechno rozbili, ty mířený střely. A je, vypadá to, že se nám zase dostane do těch myšlenek. Ano, je to pravda, dostal se nám do těch myšlenek. Já zničím tu helikoptéru, nebo spíš ty dvě, co tady jsou. Tak, pozabijím těch pár vojáků. Tak a už tady zbývá jenom jeden voják. Vypadá to, že tady jsou vrata, že bychom měli jít dovnitř. A že bychom to všechno konečně zničili, že bychom mohli jít k němu. Paráda. Ale to se mi vůbec ale nelíbí. Vypadá to, že tady mají... Takže dobrý, já jsem myslel, že ty letadla mají štít, jo, který asi neprorazíme. Ale my jsme ho prorazili, takže s mačkem F-ko něco tady vypnem. Tak nevypneme, něco otevřem. Takže doufám, že tady nic nebude na čas. Tak, podívám se ještě pořád, něco tady je novýho. Máme tady náboje, taky vezmeme, něco jsme tady určitě získali. Uj, já dovnitř nemůžu, já jsem moc veliký na to. Ty vole, to je hajzl. Já jsem mu ublížil, tady někdo po mně střílí. Tak, jdeme dolů, rychle. Tak. Teď jsem zvědavý, co my budeme muset dělat. Ty vole, co to je? No. My jsme asi zachránili ty lidi.
Takže paráda, my jsme opravdu zachránili ty lidi. Takže já se sem podívám. No, tady nic není. Takže budeme muset asi zase zpátky ven. Vypadá to, že jo. Že budeme muset vystoupit. Já si myslím, že jsou to naši. Ale naši to nejsou, takže je pozabím. Tak, zmáčkneme F-ko a dáme mu co pro to. Pojď, frajere, pojď. Tak jsem se konečně trefil zase. A poprvé. Tak. Něco máme udělat. Tam nám ukazuje červenou ikonku. Máme se zase vrátit zpátky. Tak já zničím tu potvoru, která tady po nás střílí. Byla tady ještě mířená raketa někde. Tohle to ne. Tohle taky ne. Tak asi nic. Mě zajímalo, kam mám jít jako. Tady je ten frajer. Jo, jak ho vidíme. Před náma. Heizlík jeden. Že budeme muset jít asi. No to jsou zničené tanky. Já jsem se lékl, jsem si říkal. Nic, už jsem je dávno zničil. Jo, takže sem máme jít, a jo? Iron Man. A je, se nám bude zase snažit dostat do hlavy. Aha. Dobrý. Takže my jsme to zrušili, jak jsme si zavřeli vlastně ty vrata. Tak jsme to asi, ne, tak nezrušili. Je to zase všechno obráceně. Je, to se mi ale vůbec nelíbí, já se budu muset schovat. Jo, tak už je to dobrý, už mi to zase vrátilo do toho našeho normálu. Takže my budeme muset zničit ty hangary tady, nebo co to je. Já jsem do toho střelil a ono se to zničilo, takže on nás asi tím ovládá. Pojď ještě nahoru, pojď. Ten tank, tyjo, já si tě dám, já si tě vychutnám, kamaráde. Oh, takže zase život. Rychle musíme zabít. Tady zažnal tady něco pouští. Šmejdenen. Tak už jenom ještě kousek a budou mrtví. Nedej bože já teda. A ježišmarja, tak já se na to vyprdnu, protože oni vylítají furt. Takže budeme rychle zničíme jenom ty bedny tady, nebo ty hangáry, nebo co to tady je. Co se tady zase objevili vojáci. Jo, takže že bychom ho konečně porazili, nebo budeme muset jít k němu. Ježišmarja. No tak aspoň to nemusím celý obcházet, vlastně se mě ty vrata byly zavřeny. Je další loď. Další lodě. Bojáci, ježiš, tanky, toho teda je, ale. Já se schovám za ty bedny. Pojď, pojď, dělej. Takže paráda. A my letíme teda pryč z lodě. Já spíš sundám ty vrtulníky nebo helikoptéry, to je hlavní, protože oni ze vzduchu po mně prostě střílijou. Ve vzduchu. A to mě ublíží víc jak ty tanci, jo. No a pak ještě ty mám lase, co tady po mně střílijou. Vypadá to, že mám zase málo životu. No a energie dokonce. Takže tady budeme muset teď něco udělat. A je. To se mi přestává líbit. To se mi vůbec ale nelíbí. Asi to budeme muset zničit. Vypadá to, že jo, co jinýho asi. Já se asi schovám. Tak, už zbývá jenom dvě auta, honem. Musíme to zničit. Tak jsme zničili poslední
4 auta, jo, 4, tak 5 teda. Komplet. Něco chtěli tady, nějaký zboží ty dovážet, nevím co. They're even a threat to our military. What did you sell these guys, Tony? Look, Rhodey, they got whatever was in stock. The usual stuff. Don't pin this on me. Then where did it come from? Tak musíme chvilinku počkat, než oni domluví, protože nás to nepustí. A vypadá to, že jsme udělali další úkol. Tak já se s vámi loučím, mějte se pěkně, děkuji za vaše odběry, komentáře, palce, mějte se ještě jenom pěkně a příště u dalšího videa. Ahoj.